Ahoj, já vás vítám u Minecraftu, u říše fantazie. Je to místo, kam mě pozval Blazy a já jsem mu za to strašně moc vděčná. Moc se těším na naše dobrodružství, kdy tady budeme objevovat spoustu novýho, protože tady opravdu toho strašně moc, co je potřeba objevit a prozkoumat. A strašně moc se na to těším a doufám, že se mnou Blazy bude mít trpělivost. Myslím, že brzy uvidíte, proč. Tak a já to nebudu nějak zdržovat, natahovat, přeju vám příjemnou zábavu a doufám, že se vám to bude líbit. Jediné, co vám k tomu ještě povím, je to, abyste se určitě šli podívat i k němu, protože spoustu věcí tam uvidíte z jeho pohledu a navíc toho materiálu natočeného bude víc, takže je možný, že co uvidíte u něj, neuvidíte u mě a naopak. Takže asi jo, asi se vyplatí se jít podívat na oba dva. Tak jo, a teď už vážně to nebudu zdržovat. Doufám, že se vám to bude líbit. Ahoj! Čau! Tak. Já jdu radši za to. Vidíš ty parádní knížky v inventáři? A jo! Wow, viď? No nic, nebudeme si na nic hrát, už jsme to jednou nahrávali. A totálně jsme poumírali, takže to nahráváme už po druhý. Takže některé naše reakce můžou být trošku jako horší. Krapejtek, viď? Jenom trošku. Tak. Tak rovnou bych začal, než zase umřem, takže jdem těžit dřevo. Jeden strom a druhý. Tyhle stromy jsou hustý. Au, au, au. No ty, už jsem málem zase taky umřel. Ale co beru je? Jídlo. Co je tohle té víla? Tu jsme předtím neviděli, koukej. Neviděli. To je tyjo, to je hustý. To je ten Super Mario, jak jsem říkal. Jo. To je ten Super Mario. To je boží. Oh my god. Vyfotíme dá se nějak ochočit? Nevím, jestli jo, se dá pojď, ochočit, ale... Na úvodku. Jo, pojď. Jo, počkej, počkej. Jseš tam? Tak pojď. Hele, dejme tomu, že to mám. Budem dělat, že to máme. Dobře. Hlavně, důležitá věc, jídlo, to je první, co teď potřebujeme, a dřevo. A vím, že to je roztomilý, ale my tady umřem. Že, ale už pojď konečně něco dělat. Jo. Jak lidi, koukejte na to úžasné těžení dřeva, no není to parádní, ty. Tohle asi nejlepší jako a nejrealističtější těžení dřeva, co jsem kdy takhle viděl. Ten no, nejrealističtější. Jako rukou, to je trošku zvláštní, ale i tak. Tak jako mě to nejde ani Zeměnou doma pořádně, víš co? Ale myslíš, že z ní něco padne, když ji zabiju? Nezabíjej jí! Nechýbej! Taková krásná! Víš, co je stranda? Co? Když se podíváš nahoře, jak nám to ukazuje, jakoby kam máme jít, a tyhle ty severa to, kolik tam máme smrtí. Já se tam nechci dívat. Nevíš, o, tamhle most. Omg. Kde? Tak tam za chvíli půjdem. Super. Tam, most. Půjdeme se podívat tam, kde jsme nebyli, dobře, a si to užijem. Jo. Tak, já zatím udělám rychle crafting table, udělám. No, že lidi, koukejte na ten úžasný baťůžek, co tady mám. Počkej, já si ho nasadím. Koukejte na to. Oh my god. Sluší ti to. Máš ho taky? Já vím, děkuju. Jak ty skiny, jak se tady předělávají, to je hustý. Jak máš ty vlasy úplně 3D a všechno. Hustě. Hustě to vypadá. Tak jo máš. Jinak když smáčknu jedničku, tak si ho můžu takhle krásně otevřít. Jenom jsme si to museli trošku přebindovat, což nevadí. A to je asi všechno k tomu a jdeme něco dělat. Myslíš, že než nějaký jídlo, doufám zatím? Jo. Veď? To bych mohla, veď. Něco málo aspoň. Že snad tady to ubývá nějak moc rychle, na to, že to je normál. Tentokrát to musíme dát. To dát. Za hodinu prostě chci tady vidět ten palác a celý netherrightový brnění, jo? Takže... Neboj, tentokrát to dáme. Ne. Běžně už mám za hodinu jako diamantový nástroj. Tady jsme neměli ani železný. Ale skoro. No, skoro. Jedno železo jsme měli. Co to je? Dokonce jeden diamant. Z čestky. Co je tohle? Tak, co jsi našla? Semínka. Semínka, to si pak zasadíme. To bude červená řepa. Jo, červená řepa. Tady je čajka. Nebo jak se to řekne česky, ty racek. Je, to je dobrý. Ne.
Je to racek? Jo, je to racek. Hustě. Tohle je co? To je taky kýdlu? Tak víš co? Jo, to jsou banány! No fakt, mám banány. Banány tady jsou? Jo, mám po tady banán. To je dobrý. Dávaj sem. Počkej, já si musím uspořádat inventář. Pojď ke mně, já mám pro tebe ty nástroje. Pojď. Tady. Tak já ti dám navíc. Nejlepší tady ukázání. Máš ovoce. Děkuju. Tady máš ovoce. Tak a já se ještě vydám na lov někam. Něčeho. Děkuju. Aha. O, banány. Já jsem ho vyhodil. Jo, aha, já jsem mu dal slupku dolů. Oh my god. To fakt. A jo. A můžu po ní uklouznout. Ne, nemůžu. Tak nerealistická hra. Těch pavouků tady. Tady já mám strašně pavouků u sebe. Ale já se budu muset asi za, no. Jsi nechtěl být problém pozadu, je, viď, s těma smrtěma. Oh, ale vidím čestku. Mám tohle potřebu vyplnit. Tak, máme to. Oh, prom. Ježiš, to má dost. Ty se mi snažíš zabít normálně. A, máme to. Uf. Podovnitř. Jak jsi to udělal? Já se jdu vyspat. Tady máme town hall v tom. Super. Hezky pěkně. Takže mine colonies můžeme vytvářet. Pojďem ke mně. Pojďem. Klikni na to. Jo! Jídlo. Jídlo. Yes. Já to jdu hned vypalovat. Hned to jdu vypalovat. První noc máme za sebou. To je dobře, tak co jsme zvládli za první noc? No, natěžit železo, to je dobře, postavit si barák. To bylo rychlý. A já bych se teď chtěl podívat na ty RPG prvky, tyjo, to vypadá hodně dobře. Click to upgrade. Control click to downgrade. Aha, už vím, k čemu to je. Zmačkej si Z-ko, jak jsem ti říkal. A tady si můžeš jakoby... jak máš nahoře třeba, ten mining proficiency L0. Mm-hmm. Vidíš to vlevo? Vidím. Tak ti to píše, že když si to upgrade za 6 expů, tak budeš jakoby těžit rychleji. A furt si to můžeš upgradeovat. Aha! Pak tady máš rychlost na lopatu, rychlost na sekeru, rychlost na nůžky. Pak tady můžeš menší damage dostávat od ostatních a tak. Já to si menší damage od toho. Jo, tak já dám určitě... Něco na damage bych dal. Já si dám toho swordsmanshipa. Do toho dám všechny XP a teď mám jakoby o 6,3% větší damage s mečem do enemy, což je super. Paráda, to se mi líbí tyhle RPG. Jelikož já XP nemám, tak jakože si ještě nic nevezmu a... Hele, jdeme najít tvoje věci. Jo. Budeme se projít, počkej, já vytáhnu věci z baťušku. Já si když tak tady nechám a vezmu si nějaký věci jenom na prozkoumavačku. Jasný, já bych taky mohla vytáhnout věc, co mám u sebe. Já tady nechám to dřevo, to by byla jakože škoda, no. A i ty semínka si tady podložím. Nějaký dřevo vezmu, kdybychom náhodou potřebovali. Ale udělám si ironovej pickaxe. Iron se mi tady už nějaký udělal. Chceš ironovej pickaxe taky? Sice nevím, co to je, se, ale viď? Jo. No, udělám pickaxe a hlavně dva meče. Mm-hmm. Který se hodí úplně ze všeho nejvíc. A jdem se asi někam projít, jdem prozkoumávat, ne? Tenhle krásný svět, úžasný. Tady ležíš. Jej, ahoj. Jej, čus. Já, mě to zruší. Vyřešeno. Počkej, já si nasadím batoh. Tak, no a samozřejmě mám plný inventář. To mě potěš. Teď kudy z nudy. Já jdu každopádně za tebou. Já se zatočím a jdu tudy. Protože já už bez tebe nikam nejdu. Torčky máš jinak nějaký? Ne. Nemáš, viď? Tak počkej, já ti dám třeba půlku svých. Kdyby náhodou si potřeboval vzít do ruky jenom a prozkoumávat jeskyně. Hele, tamhle něco růžovýho. No to je to, co jsem ti říkala. Co to je? To je to, jak jsem ti říkala. Že to svítí v noci. Fakt jo? Jo. Tak to je škoda, že jsem to neviděl se šejdrama. To muselo být strašně krásný. Strašně hezký právě. Ještě, že tady jsou lidi. Kam jsi šel? Já jsem spadl do té jeskyně.
Doktorý? Ale je tady hodně železa, takže já to beru. No, já jsem běžel a tady je jeskyně, no. Tak víš, musel jo, tamhle. Jo, co au, to je? Ne, ty, nech toho. Ne. Jdi pryč. Potvoro, hnusná, jedna, ošklivá. Děkuju, ty mě zachránila. Fuj. Tak to, tak jdem buvat. Čup, vedle mě hezky. Kosatka! Kde? Tady, omaga, pojď. Počkej, já si zvýším render distance. Teďko můžu, dal jsem pryč shadery, tak když tak se om... Máme kozetku! To je krásná! Omaga! Počkej, co z ní padá? Ty prďo. Počkej, pojď sem. Wow! Jak to vyskáče. A mě zajímá, co z ní padá. Tak to je super. Ty jdeš zabít! To není hezký zvuk, to nebudu zabíjet. To se mi nelíbí. Ona má zuby! Jo, a kousla mě. Kousla tě? Aha. To je zdráme. Nejde... co je? Tak to si děláš srandu. Dobrý zase, jo? Dobrý. Co máš za achievement? Free Willy. Zachrante Willyho. Když tak omluvte, že nemám shadery, ale padaly mi hodně FPSka, nešlo mi to pořádně rozjet, tak já jdu jsem to trošku musel. Do vody, miláčku, běž do vody. Nebo si s tebe Blazy udělá stejky, ty jo. Jo, mě očekal někdo stejky, počkej. Běž. Chceš taky blík? Tak, dobrý. Jsem měla podezření, že jich chceš sežrat. Gídla je málo. Hele, jdem. Na to tady 2 hodiny nezdržujem. Medvěd, utíkej. Počkej, kde jsi? Jo, ty jsi tamhle. Bacha. Medvěd. Ty se toho nebojíš. A je hodnej. Okay. Jo, hodnej. Zatím. Pozor, tady to nejumpuj. Hele, tam má nějaký nový orečko. Ne, to už jsem viděl. Skočíš to? Nebo radši chceš dát dřevo? Počkej. Já to zkusím, jo? Jo, to jsem nechtěl, počkej. Říkáš, neskoušej to. A dáš. Věřím. Dobře. Věřím ti. To se nestalo právě. Ale jak to? To se nestalo. Úplně stejně jako ty. No, už tady těch spavnerů. Hele, mám čestku. Dal jsem ti sem vodu, kdybys to náhodou chtěla zase jumpovat dolů, jo? Pojď. Víš to, že jsem ti tady nechal reálně vodu, abys tady mohla skočit? Proč krvácíš? Nekrvác. Já nevím. Na kýblík vody, kdybys náhodou to zase chtěla jumpovat. Mám 2 sedla, můžeme se pak něco ochočit. No to bychom mohli. Já budu ten s torčkou v ruce. Pěkně, jestli teda zlato. Mohl. A zlato? Má zlato? A jo, a taky toho hajzlíka to střílí. Z něho potřebuji šípy. Hele, už jsi tady někde blízko? No já na tebe koukám, sice ze zhora, ale koukám. Mám jít za tebou? Počkej, já ti dám vodu. Skočíš do toho, viď? Řekni, jo, že jo. Skočím. Wow. To já zase nemám problém skočit, když řekneš, jo. Co jsi jistá? Pojď sem, pojď. Au. Koukej, tohle jsou diamanty. To si děláš srandu. Nedělám. To bych vůbec nepoznala. Takhle neviditelný. Jako... No to ani já. Já jsem myslel, že to je nějaký random shooter a prostě to jsou dia. To bych prostě vůbec nepoznala. Je tady ještě něco? Je tady fialový šutr. Oh, first materiál. Hlavně nespadně do té lávy. Já někde. Se pokusím, jo. Máš vodu, když tak, ne? Jo. Ten kyblík, jak jsem ti dával. To mám. Dobrý. To mám. Hej, my z toho můžeme udělat brnko pak. To z tohohle ametrinu. Nebo jak se to jmenuje. Ten fialový šutr ber. Tak to beru. Ten tady to si je, píš. Tak to vyberu teda v tom případě. Mhm. Já už ho mám celkem dost. Já se nevím, k čemu to je právě. Co je? Ty jsi umřel. Ne. Umíří až. Diamanty. Ne. Asi. Nevím. Ne. Ne.
si tam pod sebe vylila ten kyblík s vodičkou. No, jdi si hrát znova, ale opatrně. Že jdi si hrát znova. Kde máš ty věci? Spadla jsem do lávy, fakt se mě ptáš, kde mám věci. Ale ne, jako mělo by mrtvolka, ne? Vyplavat, asi. Vyplavat. Nebo ne? Nebo ne, no. Hele, mám dia. I co hlavně je u sebe nos ty, jo, protože... To bude ono. Tohle. Tady, jo? Mhm. Já si myslím, že jo. Hele. Hele. Koukej. Okay. Fakt. Ty krás! Vidíš ten klíček v ruce? Vidíš ho? Prázdnej, no vidím ho. To... To já na toto nemám co říct. Já na toto nemám co říct. Já jsem umřela při... Já jsem umřela při pohledu na svůj hrob.